Byl jeden kluk, jmenoval se Lukáš a uměl moc hezky malovat. No jak by ne, když tatínek toho Lukáše byl malíř. Jednou potřeboval Lukášův tatínek nějakou holčičku nebo kluka na plakát s nápisem Za dobré vysvědčení knihu. Ale nějak se mu to nedařilo, pořád měl před očima toho rozježeného Lukáše. A tak ho nakonec nakreslil na plakát, i když nebylo vůbec jasné, jestli bude mít Lukáš takové vysvědčení, aby si za ně zasloužil knihu. Lukáš totiž chodil do první třídy a paní učitelka říkala, že mít ve třídě 2 takové, musela by snad dát výpověď. Jednou tak jde kolem plakátu do školy a najednou vidí kluka, který jako by mu z oka vypadl. A pod ním nápis. Za dobré vysvědčení knihu. Jo, tobě se to řekne. Ale zkus jít místo mě do školy a chci tě vidět, jaké známky přineseš ty, vejta ho. Rozlobil se Lukáš. A najednou Lukáš jen lapnul po dechu a pak povídá. Tak jdeš do té školy, jo. Ale jak se teprv divila paní učitelka, když vyvolala toho druhého Lukáše k tabuli. Kapr se ptá Pepíka, proč utíká z rybníka. Nestarej se, kapře, Pepík všechno zapře. Strašila ho Marie, že ho voda umýje. Ten to umí, co? Paní učitelka si to taky myslela a dala tomu nepravému Lukášovi hned 3 jedničky. Tak co? Jak to dopadlo? Ptal se netrpělivě Lukáš. Počty za 1, básnička, 1 s hvězdičkou a pochvala za vzorné chování, ohlásil kluk z plakátu. To snad není možné. Doma z toho bylo hotové pozdvižení. To se ještě nestalo, co Lukáš chodil do školy. To víte, že druhý den poslal Lukáš místo sebe do školy zase toho kluka z plakátu. Ani se na něj pořádně nepodíval. A to byla právě chyba. Ale ne, tohle není chyba. Chyba byla, že si Lukáš nevšiml, že někdo přimaloval klukovi na plakátu fousy. No, a výsledkem byla 5 z počtů a poznámka v žákovské knížce. Chodí do školy s fousama. Doma bylo uvítání moc špatné. A konec ještě horší. Domácí vězení. Uč se, kluku, počty. Druhý den šel Lukáš do školy a po klukovi z plakátu se ani neohlíd. Hele, já za tu 5 přeci nemůžu, povídá mu ten namalovaný Lukáš. A já snad jo, odsek ten opravdovský, co stál u plakátu. Nemůže za to nikdo, jenom tyhle fousy, řekl smutně ten namalovaný. A já už se té ostudy nikdy nezbavím. Moc krát ti děkuju, rozzářil se kluk z plakátu, když fousy pod jeho nosem zmizely. Já půjdu zase za tebe do školy, chceš? Radši ne, jsi ještě trochu špinavý pod nosem. Já půjdu radši sám, řekl Lukáš. Ale vymaž mi to napřed pořádně, jo, poprosil ten kluk. A tak Lukáš znovu vytáhl gumu.
Co s tím? Dej to paní učitelce, aby se na tebe, tedy na mne, nezlobila pro ty fousy, povídá kluk z plakátu. Tak jo, řekl Lukáš. Po škole se tu u tebe stavím. A tak se skamarádil Lukáš s tím klukem na plakátě, který mu byl podobný jako vejce vejci. Co bylo dál? Počkejte, to se dovíte příště. Ano?